spolu se podíváme na sektory, které se teďka vyplatí v tom současném makroprostředí buď sledovat, anebo například i zvážit to, jestli je zařadit do portfolia. Já jenom uvedu, že investování sebou nese rizika, a tady jenom malý disclaimer. Ale my už jdeme na to. A vlastně, když se chceme zorientovat v tom, do čeho investovat a jaké sektory jsou aktuálně zajímavé, tak se potřebujeme trošku zorientovat v té makrosituaci, protože bez té to nejde. Současné hlavní dvě témata s námi zůstanou i do toho příštího roku. Tím tématem číslo jedna, které trhy a potažmo investoři sledují, tak je inflace. My jsme zatím z těch makrodat vlastně v Americe. Já se budu převážně tady v tom makru bavit o Spojených státech, protože makrosituaci ve Spojených státech sleduje nejvíce investorů a pro akciové trhy je to taková ta alfa a omega. Tak my už jsme viděli jako náznak toho, že by inflace mohla dosáhnout svého vrcholu. Nicméně čeká se, jak dopadnou vlastně data za listopad a jak se pak bude inflace vyvíjet v delším období. Co se do toho příštího roku tedy očekává, je zpomalení inflace a to, že inflace skutečně začne klesat z těch jejich vysokých současných hodnot. Nicméně není jasné, na jaké úrovně se vrátí. Podle všech odhadů a podle toho, co vidí analytici, co vidí investiční banky a obecně, co se na tom trhu sleduje, tak se čeká, že vlastně inflace zůstane i v tom příštím roce zvýšená, nicméně už ne na takových úrovních, jako tomu bylo nyní. K tomu nasvědčuje zase několik faktorů. Jedním z nich je vývoj na komoditách a ten pokles cen komodit, který vidíme, který se potom propisuje do ekonomiky. A dále to je taky to, že by měla začít účinkovat ta monetární restrikce, kterou provádí americká centrální banka. Od ní vlastně od Fedu ještě očekáváme, že by měla postupně dále sazby navyšovat až na nějakou tu terminální hodnotu okolo 5%, které by mělo být dosaženo v březnu, tedy v tom prvním kvartále toho příštího roku, kdy už by se celkově ta situace na těch trzích měla tak nějak uklidnit, protože by mělo být spoustu věcí a vlastně jasné, zejména co se týče inflace. Co se potom sleduje, tak je to, jaká je pravděpodobnost, že dojde k recesi. Tady zase mluvím hlavně o recesi ve Spojených státech, protože když udělám jenom odbočku tady na českou tuzemskou ekonomiku, tak je už víceméně jasné, nebo je velmi pravděpodobné, že v současné době už se v české ekonomice v recesi nacházíme a že i ten čtvrtý kvartál zaznamenáme vlastně mezikvartální pokles HDP, teda v tom třetím kvartálu. Teďka té pravděpodobnosti vlastně, jestli k té recesi dojde a jaké to zpomalení bude, tak tam je to taky nejisté. Sám Fed nám třeba říká, že pravděpodobnost, že k recesi v tom příštím roce dojde, vidí někde jako 50-50, kdy Fed by měl být jednou z těch nejoprávněnějších vlastně institucí, která by ten výhled měla mít pod kontrolou. Co se pak týče ostatních investičních bank, tak i tam se ty názory značně liší, jestli vlastně skutečně k té recesi dojde nebo ne. Většinou se to taky mele někde okolo toho, že to dopadne 50-50. A vlastně ty současné nejistoty, které na těch trzích vidíme, které už se ale nicméně malinko začínají uklidňovat, tak budou trvat i nadále a ten výhled pro ten příští rok bude zkreslen hodně tady těmito nejistotami. Co potom investoři vyhlíží, tak je to vlastně forma přistání, takzvaný ten landing, což se taky hodně sleduje, hodně se to na trzích probírá, jestli dojde k takzvanému soft landingu, o který usiluje Fed, a nebo k takzvanému hard landingu. Já zase vysvětlím, o co tady jde. Jde vlastně ve zkratce o to, jestli americká ekonomika přežije ten utahování měnových podmínek bez recese, bez toho, aniž by recese přišla, a nebo naopak do recese upadne. Tady ty dva scénáře toho přistání pak budou hrát roli zase samozřejmě v tom, jak se bude vyvíjet ekonomika a potažmo i akciové trhy. Tím hlavním scénářem pro zase většinu i pro trhy aktuálně zůstává takzvané to měkké přistání, ten soft landing, kdy vlastně ekonomika zvládne utahování měnových podmínek bez větších škod a to
buď velmi mírnou recesí někdy na přelomu toho letošního a příštího roku, případně se té recesi úplně vyhne. Co se potom týče, jak se to měkké přistání projeví na akciových trzích, tak tady ty období, kdy dojde k měkkému přistání, tak se typicky projevují rychlejším zotavením akciových trhů, protože skutečně k té recesi jako takové vlastně nedojde. To znamená, že ten růst zisku, pokud by k tomu měkkému přistání došlo, tak nepoklesne, zůstane spíše někde na té úrovni blízko nuly, takže jak vlastně říkáme, zůstane spíše flat a ten růst zisku tak nebude tím tahounem vlastně akcí a trhu. Typicky v obdobích po tom měkkém přistání, tak jsou trhy taženy nahoru, zejména růstem valuací a vlastně návratu těch vyšších valuací na ty trhy, protože se ta ekonomika začíná jakoby odrážet a znovu se vrací k růstu. Tím druhým scénářem, který se potom sleduje, tak je takzvané to tvrdé přistání, neboli ten hard landing, kdy ekonomika upadne do recese, ta recese bude hlubší, nebude někde okolo 1-2% ale skutečně jakoby to prostředí té recese a krize v té americké ekonomice by zůstalo delší dobu. Tady to období toho tvrdého přistání a té krize tak je samozřejmě spjato s poklesem tržeb a poklesem ziskovosti, což by se projevilo taky dále na vlastně valuacích akciových trhů, protože ani ty současné úrovně by nebyly opodstatněné, by byly příliš vysoké tady pro tuhle situaci a zároveň by to vedlo k poklesu valuací, které by se udržely na těch nižších úrovních delší dobu, takže se nedá čekat ani žádné jakoby rychlé zotavení těch akciových trhů, pokud by došlo tady k tomuhle scénáři. Co se týče, jak je aktuálně ta nálada na akciových trzích, tak většina investorů přikládá větší pravděpodobnost aktuálně tomu, že dojde k takzvanému tomu měkkému přistání, což i zase, když se podíváme třeba na valuace, na tom, jak jsou na tom americké trhy, tak ty valuace jsou pořád vyšší s ohledem na všechna ta rizika, což nám zase dává naději, což nám dává ten signál, že investoři věří tomu měkkému přistání. Nicméně naopak to, že posilovaly některé sektory už v tom letošním roce, takové ty typicky hodně defenzivní, které mají tendenci posilovat, když ekonomika má ten jakoby negativní výkon nebo se k té recesi blíží, jako jsou třeba consumer staples nebo to spotřební zboží necyklické, tak nám zase říká, že ty obavy o to, že ta recese přijde vlastně na těch trzích jsou. Ať už to teda bude to měkké přistání nebo to tvrdé přistání, tak bych ještě tady ráda podotkla to, že vlastně ekonomika a potažmo i akciové trhy se pohybují v cyklech a jsou tedy nebo vykazují tedy tu cykličnost. Mám tady na obrázku jednoduchý graf, který vidíte, který znázorňuje ten ekonomický cyklus. Chtěla bych jenom podotknout, že ekonomický cyklus, neboli ten hospodářský cyklus, jak se mu někdy říká, a cyklus tržní, cyklus na těch akciových trzích se od sebe liší a často vlastně akciové trhy předvídají a jsou takzvaně v předhledící, kdy sledují ty náznaky, co se v té ekonomice může v tom dalším období dít a podle toho se vlastně chovají. My teďka se blížíme někde té úrovně, že buď k té ekonomické kontrakci, k té recesi a k nějakému dnu dojde, anebo se podaří ekonomice tohle období překonat a vlastně rovnou pak navázat těmi růsty. Já tady ten graf a vůbec ekonomický a tržní cyklus tady zmiňuji z toho důvodu, že zase proto, když se díváme, do jakých sektorů nebo do jakých akcí investovat, tak je důležité pochopit právě tu cykličnost nejenom trhu, ale i ekonomiky a ukazuje nám to, kam se můžeme dívat a na jaké sektory se máme zaměřit. Já už tedy dostávám vlastně k té části o těch akcích, o sektorech, do čeho investovat a na co koukat. Tady ta první část, tak si řekneme něco o těch sektorech,
které jsou pro investory zajímavé v té takzvané rané fázi cyklu. Protože, jak už jsem zmiňoval, když víme, že přijde v ekonomice nějaké zpomalení nebo případně recese, tak následně potom vždycky přichází zotavení a vlastně ekonomika se dostává do té růstové fáze. A tím pádem se budeme nacházet v takzvané té rané fázi cyklu. V tomto období, čistě, když zase řeknu jenom nějakou teorii, tak zůstávají ještě úrokové sazby vyšší, ale už jsou více méně stabilní, už nedochází k jejich dalšímu navyšování, případně to navyšování úrokových sazeb je nízké a začíná se postupně zotavovat. Vlastně jak průmyslová aktivita, tak i taky se znovu objevuje ten apetit spotřebitelů, kteří jsou ochotní znovu vlastně utrácet. Co se týče teda těch sektorů, které vlastně těží z té rané fáze cyklu a na které bychom se měli začít po očku už dívat, tak je to zejména finanční sektor a typicky banky, které těží vlastně, nebo ten jejich výhled je pozitivnější v období, kdy jsou vysoké sazby. Zároveň je to pak to spotřební zboží cyklické, neboli to consumer discretionary v angličtině, pokud se díváte na anglické zdroje, které, jak už jsem zmiňovala, tak těží se zotavování poptávky. Nicméně tady se to zase může malinko lišit sektor od sektoru, protože je to typicky cyklické odvětví a někdy ten ekonomický cyklus v tom daném odvětví může být malinko vychýlený. To je třeba teďka případ automobilek, kdy vlastně ten ekonomický cyklus u automobilek zvláštně je posunutý oproti tomu cyklu v ekonomice, protože automobilky byly hodně ovlivněny covidem a tím ucpáním těch odběratelsko-dodavatelských vazeb a vlastně díky tomu je ten jejich cyklus hodně posunutý oproti ekonomice. Dále z těch sektorů pak bývá zajímavý průmysl, protože se zase začíná zotavovat ta průmyslová aktivita a taky je to energetika, která těží se zotavení poptávky. Já jsem teď tady vyjmenovala vlastně ty sektory, ze kterých můžeme vybírat, kde můžeme hledat. Nicméně bych chtěla podotknout, že vlastně v těch obdobích, v jakém jsme aktuálně, to znamená, že čekáme, že ty vyšší úrokové sazby vlastně zůstanou s námi po celou dobu příštího roku, tak i v té době se bude dívat hodně na vlastně kvalitu té dané firmy, do které budu chtít investovat a budeme od ní chtít samozřejmě stabilní hospodaření a cash flow. A dále je to vlastně valuace, teda ty násobky, za které ty firmy nakupujeme. Tady ten scénář těch kvalitních a levných firm z pohledu valuace byl už tím takovým hlavním scénářem v tom letošním roce. Je to ten scénář nebo ta strategie, která hrála prim. A vlastně tohle je něco, co s námi zůstane i v tom příštím roce, zejména kvůli tomu, jak budou nastaveny úrokové sazby. A my se teďka tady z té spíše takové jakoby teoretičtější části přesuneme na téma, jak vlastně konkrétně přemýšlet nad investičními tématy, protože určitě to znáte, že si vlastně všímáte, co se vůbec kolem vás a v ekonomice děje a tohle všechno je možnost, kde hledat inspiraci a kde hledat něco pro své portfolio a pro investice. Vlastně v současné době vidíme, že vzrostly výrazně ceny energií a zároveň se tlačí na ekologii. A to nám dává signál, že tady vzniká a stále se rozšiřuje takový ten total addressable market, tedy ten cílový trh pro firmy, které působí v té oblasti obnovitelných zdrojů. Zase my si každý o tom můžeme myslet, co chceme, jestli jako to dává smysl nebo ne. Nicméně to, že se tady ten trh rodí a že ta poptávka po tomhle je, tak je jako prostě fakt, který tady s námi trvá. Nicméně ten rozvoj obnovitelných zdrojů je teďka, řekněme, v téhle době už trošičku v pokročilejší fázi, než tomu bylo třeba před 2 lety, když ten trh se opravdu jako rodil, byl jakoby v plenkách a vznikala nová příležitost, tak se z toho sektoru dalo vybrat téměř jakákoliv firma a bylo jedno, jestli vyberu prostě toho vítěze nebo toho druhého na tom trhu nebo toho třetího, protože víceméně všechny tyhle firmy hodně rostly. Ten trh už je teďka nicméně trošičku vyspělejší a
už se hodně hledí taky i v těchto nových možnostech, které se otevírají na tu valuaci a vůbec na to, jak má ta každá firma nastavený svůj biznis. A tady bych zase jenom podotkla, že je potřeba se i dívat na celý ten subdodavatelský řetězec, že nejde jenom o to, kdo třeba vyrábí příklad solární panely, ale jde i o ty firmy, které poskytují tady tato řešení třeba spolu například s bateriovými řešeními nebo komplexní vlastně řešení pro rodinné domy či firmy a tady na ty se zaměřit. Dále, co vidíme a co se děje vlastně, tak je ta změna v automobilovém průmyslu. Jestli je něco, co si myslím, že na 100% jedna předpověď dopadne, tak je to, že v příštím roce se prodá a vyrobí, nebo vyrobí a prodá více elektrovozů, než tomu bylo v tom letošním roce a stejný scénář bude i v roce 2024, že ten růst tam bude oproti tomu roku 2023. A my tady zase vidíme, že vzniká ten nový trh a tady je to pak nesmírně zajímavé pro firmy, které jsou ne automobilky jako takové, protože ty mají vyšší investice kvůli elektromobilitě, ale můžeme se tam dívat na firmy, které vyrábí komponenty, které jsou nezbytné pro ta elektroauta. A tady typicky vypíchnu sektor polovodičů. Zase jenom pozor, o jakou firmu z toho odvětví semiconductors nebo polovodičů se jedná, protože ne všechny se účastní toho, že by vyráběli nějaké komponenty pro elektroauta, ale těch firm je tam taky celá řada, jsou zajímavé a i těmi vlastně valuacemi to dává smysl. Co se potom týče ještě těch elektroaut a polovodičů, tak díky tomu, že my chceme, aby auta měla větší dojezd, rychleji se nabíjela a podobně, tak vlastně vzniká příležitost a na tom trhu polovodičů vznikla taková jako novinka, řekněme, kdy polovodičové firmy, některé z nich, hodně investovaly do technologie karbidu křemíku, kdy vlastně ty jejich čipy jsou vyrobeny ne čistě z křemíku, ale z toho karbidu křemíku, který je účinnější a právě se hodně využívá v elektromobilitě a to je ten sektor, který je hodně zajímavý a bude určitě do těch příštích dvou, si myslím, dále růst na těch tržbách, ať se v té ekonomice děje cokoliv. Dále je to pak ten restart toho růstu spotřebitelské poptávky. Já bych tady z toho spotřebitelského sektoru zmínila vlastně jenom dvě takové odvětví, které si myslím, že i když ta ekonomika výrazněji zpomalí, tak budou zajímavé. Jedním z nich je vlastně sektor kosmetiky a péče, kdy se tady hovoří o takzvaném lipstick efektu. To znamená, že tyhle firmy typicky rostou na tržbách v období poklesu ekonomiky více, než jsou to třeba firmy, které prodávají jenom oblečení. Je to díky tomu, že kosmetika typicky stojí méně, i ta luxusnější stojí méně než oblečení a spoustu žen si vlastně koupí jako nějakou odměnu spíše něco z té kosmetiky, než třeba nové boty, kabelku nebo oblečení. Takže se dá v tom sektoru toho spotřebního zboží i vybírat z těch kosmetických firm. Dále potom určitě vnímáte, že státy oznamují různé podpory pro některé oblasti. Jeden z nich navazuje na tu ekologii a na obnovitelné zdroje, kdy tohle je opravdu něco, co státy tlačí, do čeho ty finance i státní jdou. Ale dále to jsou taky třeba aktuálně polovodiče ve Spojených státech, kdy Spojené státy jsou si vědomy toho geopolitického rizika, které sebou nese Tajvan a to, že výroba čipů je na Tajvanu a má takovou strategii, že vlastně chce podporovat domácí výrobu polovodičů. Z toho zase můžou těžit některé firmy, které jsou tady v tomhle sektoru aktivní a zase nemusí to být jenom ty firmy, které čistě ty čipy vyrábí a které dostanou nějakou tu státní podporu na ty jejich investice, čímž zase trošičku pomůžou tomu hospodaření firmy, řekněme, ale jsou to i firmy přidružené, které zase dodávají například zařízení, která jsou využívána tady v tomhle odvětví. Ono opravdu kolem nás, když se kolem sebe rozhlížíme, koukáme, tak tady takovýchhle
vznikajících trhů a rodících se příležitostí vidíme hodně. A v tom aktuálním prostředí, já jsem se snažila vypíchnout ty hlavní pro to aktuální prostředí. Doporučuji tady sledovat určitě to, co je vlastně podporováno a o čem se jako hodně mluví, a je to podporováno ze strany státu, protože prostě to je něco, kam ty peníze a investice budou směřovat. Tady teda zmiňuju obnovitelné zdroje energie a potom polovodiče. Zároveň taky je fajn určitě přemýšlet nad těmi sektory v takovém tom širším měřítku, kdy se dívat nejenom na ten konečný produkt, zase příklad zmíním nebo zopakuju ta elektroauta, ale dívat se na všechny ty firmy v tom dodavatelském řetězci. Když jsme tady si říkali, do čeho jako investovat, tak ještě musím i zmínit, čemu se spíše vyhnout, protože v tom příštím roce bude i pár sektorů, kterým bych doporučovala se ještě vyhnout, případně sledovat z dálky a jenom tam tak nějak jako vybírat firmy, které by se nám líbily, ale s jejich nákupem počkat. Typicky jsou to akcie s takzvanou dlouhou durací, kdy se na to doručení té ziskovosti čeká delší dobu, než je to u těch zavedených firm, které prostě ziskové jsou a vykazují pozitivní cash flow už nyní. Typicky jsou to takové ty spekulativní akcie, ať už z technologického sektoru nebo například fintechové akcie. A je to z toho důvodu, že zůstávají vysoké úrokové sazby, oni vyšší zůstanou. A tím, že my vlastně diskontujeme ty budoucí peněžní toky, které u těchto firm ale očekáváme třeba za 5, za 10 let, pokud vůbec, tak najednou ta investice do nich vlastně nedává smysl. A zároveň s tím, jak vzrostly úrokové sazby, tak se nám jakoby i zdražily peníze. A tím pádem už není tak jednoduché pro ty společnosti vlastně pálit cash a stále vybírat od investorů dodatečný funding na jejich fungování. Takže pozor i pro ten příští rok a pro tu aktuální dobu tady s těmi akciemi s dlouhou durací. Zároveň i uvedu firmy, které mají v současné době našponovanou valuaci. Já už jsem je zase zmiňovala v té první části. Jsou to například některé firmy z oblasti utilit nebo ty z toho spotřebního zboží necyklického, tedy ty consumer staples, které se v letošním roce dostaly na historicky drahé úrovně ve srovnání s tím, kde se obchodovali v minulosti. Je to kvůli tomu, že investoři nevěděli, co se na tom trhu bude dít. A ty valuace se trošičku našponovaly, ale vlastně oni typicky pak v té pozdější fázi toho cyklu, když se přesuneme na ten růst, tak už se jim tolik nedaří a investoři zase se spíše tady těchto akcí zbavují. Zároveň chci i upozornit na firmy, které jsou závislé na cenách komodit. Sice tam jsem energetiku zmiňovala jako jeden z těch typických sektorů, kterým se daří v období té rané fáze cyklu. Nicméně zase pokud dojde k tomu tvrdému přistání v té ekonomice, případně to HDP, třeba i celosvětově, nebo například v Číně jako velké země, která spotřebovává komodity, a v případě té slábnoucí globální poptávky je i pravděpodobný pokles cen komodit a tudíž to bude negativní tady pro tyhle firmy. Tak jenom vlastně pozor, co se týče firm, které jsou závislé na cenách komodit, protože i když se nám třeba valuačně mohou líbit, tak často bývají ovlivněny tím sentimentem. A ode mě už teďka jenom malé shrnutí teda toho, jak se na portfolio vůbec dívat a jaké sektory do toho svého portfolia zařazovat. Chtěla bych tady uvést, že proces investování a tvorby portfolia je dlouhodobý a to ideální portfolio, ať už je to pro každého z nás cokoliv, tak by mělo obstát a fungovat ve všech fázích cyklu. To znamená, že s tím, jak se v tom ekonomickém cyklu pohybujeme, tak bychom měli hledat ty firmy, kterým se bude dařit ale v té další fázi toho cyklu. Takže i když my teď vidíme, že na tom trhu nějaké zpomalení je, tak bychom neměli bezhlavě jít do těch sektorů, které vlastně vidí všichni a kterým se daří v tom období, ve kterém jsme, ale zkoušet se dívat dopředu a hledět malinko vpřed
a vybírat si tady tyhle firmy, které právě v té situaci, v jaké jsme, mohou být levné. Každý sektor vlastně funguje jinak na základě makroekonomické situace a každý sektor funguje jinak v různých fázích cyklu. Aktivní investování a správa portfolií je taky o stock pickingu. To znamená, že i pokud vím, že nějaký sektor je hodně atraktivní, tak to neznamená, že já si vlastně můžu vybrat jakoukoliv firmu z tohoto sektoru. Vždycky si musím dát tu práci s tím, že se podívám na hospodaření té které firmy a podívám se na tu mikrosituaci těch jednotlivých firm. Dám si to do nějakého modelu nebo vlastně zhodnotím si to a pak zařadím do portfolia tu akci, která mě vychází nejlépe. Zároveň je vlastně v rámci toho ekonomického cyklu možno využívat nejenom těch jednotlivých titulů, ale i nástrojů, protože s tím, kam jsme se v současné době posunuli v tom cyklu, tak vlastně vidíme, že začínají být třeba atraktivní a zajímavé fixed income produkty, které v tom minulém období atraktivní nebyly, protože úrokové sazby zůstávaly na nižších úrovních. A zase pokud se dostáváme blízko toho vrcholu těch úrokových sazeb, tak víme, že se dají najít zajímavé fixed income produkty. Jenom zmíním, co to jsou. To jsou produkty, investiční nástroje, které vyplácí a nesou pravidelný úrok. Typicky se může jednat třeba o státní dluhopisy anebo korporátní dluhopisy v investičním stupni, případně jiné přidružené nástroje, které jsou od těch fixed income produktů odvozeny. A proč vlastně do nich jako investovat nebo je zařadit, je to z toho důvodu, že se v těch pozdějších fázích toho cyklu úroky klesají a pak už tyhle nástroje nemusí být dostupné. Tak z mé strany je už to všechno. Děkuji vám za pozornost. Ano, děkuji za přednášku. Pojďme na dotazy. Co si myslíte o investování do energetiky v této situaci? Já už jsem to trochu nakousla v té své přednášce. Já bych u energetiky byla hodně opatrná, zejména s ohledem na to, co se děje na ropě. Cena ropy je teďka hodně zase zmítaná tím sentimentem, co se děje v Číně. Poklesem poptávky uvidí se, jak zareaguje OPEC, jestli těžbu sníží nebo ne. Takže tam jenom opatrně firmy pořád vychází dobře, nesou jako hodně keše, ale tím, že je to ovlivněno tady tím sentimentem, tak bych spíš byla jako opatrnější a za mě je takové to doporučení na energetiku aktuálně spíš hold. Mm. Dobrý den, preferujete ETF či stock picking? Já osobně preferuji stock picking, ale vím, že pro většinu takových těch drobnějších investorů je to vhodnější cestou spíše ETF investování, protože stock picking je časově náročný, je náročný na informace, takže si musí každý zvážit, co to té správě svého portfolia chce nebo nechce dát. Takže můj osobní názor a můj přístup k portfoliu je stock picking, ale vím, že pro většinu retailových investorů je vhodnější spíš ETF anebo aktivně řízené fondy. Mm. Určitě všechny bude zajímat, jakou akci jste koupila do svého portfolia jako poslední? Jako poslední jsem vlastně navyšovala pozici v Komerční bance. Komerční bance. A nějakou zahraniční akci? Zahraniční akci jsem letos kupovala BMW a to bylo někdy na jaře, jak tam byl ten propad ceny. Já teďka přesně už nevím kdy. My jsme tady měli diskuzi hodně o Palantíru. Tak co by a Palantír? Jste pro nebo proti? Máte ho v portfoliu? Palantír. Já se přiznám, já jsem vlastně Palantír hodně sledovala u toho IPO a i jsem ho chvilinku v portfoliu měla. Pak jsem ho vlastně prodávala kvůli celkovému tomu jako výhledu firmy, to, co dělá, nedělá, jak je na tom hospodářsky. A vím, že to byla spíš taková ta jako akcie, která se hodně nesla na té vlně té popularity toho, že byly vlastně v tom loňském a předloňském roce nízké úrokové sazby, tak to hodně z toho těžilo a teďka je to firma, která v tomhle aktuálním prostředí jako nemůže obstát. Mm-hmm. A co si myslíte, jo, to už bylo, pardon, v jaké výšce vidíte úrokové sazby v České republice? Budou se ještě zvyšovat v roku 2023? Já si myslím, že vlastně sazby v Česku by měly zůstat i v příštím roce stabilní, někde na té současné úrovni těch 7%. Další zvyšování tam nečekáme. Signalizuje to i sama Česká národní banka, která se k dalšímu zvyšování sazeb nemá. Spíše se tam zvažuje, jestli náhodou nedojde k poklesu úrokových sazeb, protože, jak jsem zmiňovala, česká ekonomika se asi
propadne do recese, takže se uvidí, jak bude Česká národní banka na tuhle situaci reagovat. Mm-hmm. Máme tady poslední dva dotazy. Dobrý den, jaký je váš názor na aktuální ohodnocení technologických blue chip firm? Dále by mě zajímal váš názor na konkrétní společnosti NIO. Děkuji. Tak u těch blue chipových firm taky záleží hodně, jako o které se bavíme. U nich se hodně teďka sleduje a já to taky sleduju, jak se budou vyvíjet v tom příštím roce náklady a marže. Spoustu z nich už jako oznámilo, že bude bojovat s těmi vysokými náklady a s tím, jak najeli spoustu zaměstnanců a podobně propouštěním, což je pro investora zase pozitivní signál. A pokud vlastně se ty náklady skutečně začnou snižovat, tak a začnou růst provozní marže, tak je to pro firmy pozitivní a už by tam na nich mohlo dojít k nějakému obratu. Ono hodně z nich je pořád jakoby valuačně dražších, ale zase závisí, o kterém titulu se bavíme. Některé jsou zhruba na té jakoby průměrné ceně těch valuací, kde by se jako mohly nacházet a některé jsou pořád přes. A pak tam byl názor na NIO, tak tady se omlouvám, NIO příliš nesleduju, takže... Rozumím tomu. Tak bohužel nás tlačí čas a váš názor na čínský akciový trh, na to asi můžete odpovědět písemně, což bude pak součástí bonusového materiálu. Já vám moc krát děkuju za přednášku.